Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Petr Slaba a Mína. Petr Slaba je kreslíř, ale taky myslivec, hajný, ale zejména taky majitel lišky Míny. Tadyhle je Mína. Už je tady. Tak už nám ji se můžete dát, prosím. Protože my tady na ní nedočkavě čekáme. Nebo si pro ní dojdete? Já si pro ní dojdu. Pane Slabo, buďte tak hodnej. Tak, pojď, opice. No. To je zajímavý, že jo? Tak to je Mína. Liška je v podstatě považovaná za škůdce, že jo? No, je to dobrý škodič, no. No, no ne, tak dneska, jako když vidíte lišku a zastřelíte ji, tak ještě jste pochválenej, ne, normálně? No, je to, patří do škodné zvěře, protože dělají veliký škody třeba na drobný zvěři a na všem možným. Ale jinak jsou to zase i strašně... Ona se teď se mě podívala a dostala záchvat úplně. No, no, no. Jinak... Já si myslí, že tady je zevec, nebo co? Predátor druhý. Jo, a... najednou zihla, jo. Zihla, no. No, ale jinak jsou to strašně dobrý lovci myší. Opravdu? Hmm? Opravdu dobrý lovci myší? Velice dobrý lovci myší. Jako na úrovni kočky třeba? A ještě víc. Opravdu? Opravdu. A čím to je? No, asi jim chutnají. No ne, ale že je tak dobře najdou. Mají velice dobrý instinkty, mají velice dobrý sluch a mají je schopná třeba v zimě najít i, já nevím, půl metru pod sněhem a prostě jí tam vyhrabat. Prosím vás, u vás je zajímavý, že vy máte Mínu, ale zároveň máte jezevčíka, že jo? Zároveň což máme je nejlepší zevčíka. Pes na lišky, ale vůbec... Tak je to, řadí se do plemene norníků, ano. Do plemene norníků, ale my tady máme krásné fotky, které vyjadřují ten těžký život toho jezevčíka. Tady to je. To myslím, že je docela výstižný. Ten jeho pohled určitě, no. Ten jeho pohled stojí za to, ten pes žije ve stresu v podstatě. Nepřetržitě. No a ta tady úřaduje, že jo, na něm, zas má uši dozadu chudák, protože přitom on je asi těžší a silnější jako fyziognomický. Těžší je, no, to ona ho třeba stačí, já nevím, třikrát oběhnout, dvakrát kousnout, než on se stačí otočit. Než se otočí. Tak. Ne, pro jezevčíka to je obzvlášť přísnej trest. To. Co? To je osud. A ona je teda úplně šťastná. To je, no. To. A prosím vás, jak jste k ní přišel? No tak on je právě našel. On je jezevčík. Jo, chudák, a to má takovýhle peklo no, potom. No. Nevěděl, co nachází. Jo, a on je našel? Našel pod převisem je našel a dole na silnici byla přejetá liška. Aha. Tak proto jsme je sebrali a nechali jsme nás. Vy jste si nechali mladý. My jsme si nechali naší Mínu a měla ještě tři bráchy. Aha. A dva bráchy si vzal Rozťastách, to je fotograf přírody, aha, že bude používat takový workshopy, pojmenovali Doyle a Body. Aha, jo. No, a jedno to lišče si nechal kolega, u kterého jsme měli. No a prosím vás, dá se mít takhle liška doma vůbec? Teda vy máte na vodítku, takže když jdete na procházku... No, tak chodíme s ní na procházky do lesa většinou. Bylo by dobrý, kdyby mohla vyndat drštičku ven na chvilku. Zkusíme to, no. Protože ona má krásnou drštičku. Mordičku, tak. No a tak vy máte na vodítku vlastně jako psa? No a jde vedle s jezevčíkem, tak je to takový zajímavý. A ona je u vás od malinka, takže ona je zvyklá už, nebo je taková pochočená trošku? No doma jako na to domácí prostředí je samozřejmě zvyklá, jo, takže tam se chová úplně jinak, ale tady přece jenom no, je tady to na ní jasný, velká no, smečka lidí, takže... Ne, ale jestli, jde to jako, že si zvykne doma, nerve koberce? No. Jo, takhle, jo. No. Jo. Není to jednoduchý. Ne. Ne. Co dělá? Jo, tak zprvu milovala strašně kabely. Jo, na překousávačky. A ona má teda zkus, to je jak když to vezmete nůžkama. Jo. To je fofr, co dokáže přes to by mohla stahovat izolaci, profesionál. No. Elektrikáři byli rádi. A no jinak takový běžný věci, co najde, tak to rozkouše, že je strašně zvědavá, hodně vyleze. Ale nevítá vás, když přijdete domů. Vítá se s manželkou, když pro ní třeba jde, protože my máme venku v kotci, jsme jí postavili kotec takový velký a domů ji vlastně bereme vždycky třeba na večíra, nevím, na 4, na 5 hodin. Aha.
Jo, tak paní vaši vítá ona. A, no to jo, jo. To jo, to jo. No, ona má, ona i smyslově výborně vybavená, jak jste říkal. No, smyslově taky, má vynikající čich, má velice dobrý sluch. No oni přece zrát. Vždycky, když loupějí ve vesnici nebo něco, tak oni, co se stalo? Co? 10 slepic naraz. 10 slepic, jo, tady lidi vzpomínají, co je pravdě. Tady jsou oběti. Oběti. Říká pán, 10 slepic naraz. Ale to nebyla tahle. No ne, tak oni jsou tím pověstní, že to umějí dokonale, jak si se tam no, dokonale, do toho opravdu prostoru to umějí dostat, dokonale. Vyvražit a zmizet, že jo? Tak. No ale vy jste přitom zároveň hajnej, že jo? Takže vy, když jdete po lesa, víte jinou lišku než mínu, tak prásk, prásk. No tak, popravdě teďka už to mám trošičku jinak. Jo? Jo. Jak to člověk prostě má doma, tak už jsem lišku nestřelil asi 3 roky nebo 4. No jo, protože... A teď už vůbec nevím, jestli na ní vystřelím. Vás dostala, že jo? No. No. Takže když bychom... to máte doma každý den od malinka, tak k tomu získáte určitý vztah. A... No jo, no to chápu. No a vy ještě navíc, vy jste vlastně velmi renomovaný kreslíř. A to, tady to je, tím, jak jste spojený s tou přírodou, ale jsem taky ty vaše kresby, nebo hlavně vtipy, že jo? A dělám kreslený humor, ne? Kreslený humor. My tady máme něco, to se mně zdálo moc dobrý, jak se na to podíváme. Tak to máte spojený, že děláte ten kreslený, tady už má... Jo, takhle, vy jste to tady v Česnovinku. Já jsem přines jako dárek pro vás. Jo, takhle, má velice zamyšlený výraz. Opravdu mě zajímalo, co se jí asi honí v hlavě. Tady máme. Takovejhle už dneška. To už je kresba z dneška. Jo, a tam, když se na ten, když, jestli si ten vtip prohlídnete pořádně, no. Tak já jsem do něj zakomponoval i jeden váš film. Jestli pak si vzpomenete, který. Vy jste ho zakomponoval tadyhle? Nebo ne, kam? Ne, ne, ne. Celkově, když se na to podíváte, no. Tak název jednoho filmu, kterým jste hrál, je v tom obrázku. Jestli to dobře spojíte. Co tam vidíte? Já tam vidím lišku. No. Co tam vidíte? Vidím tam Honzu. Tak? A myslíte lišáky jako? No. A tam v té bublině. Co, a tady co na mě hned někdo, ale no. Tady dneska Habera tady má komparzele. Taky je to hned vidět. Furt mě aj peskujou 10 slepic najednou. Tále zase, no. Že ti to trvalo. Takže vlastně lišáci, v bublině myšáci a šibeničák, ale protože tady je ten Pražský hrad, tak mi to bylo blbý, jako tam kresli k tomu Pražskému hradu šibenici, no ale nakonec jsem tam dál. Jo, tak se to tam dál. Nerafne mě ona? Ne, nerafte. No a kdyby rafla, se omluvíte. Ale je očkovaná. Je očkovaná. Je očkovaná. No a tady máme... No tady je jeden pán v kraťasech, někde. Počkejte, ale to je slovensky, to no. Máte na dnešek. To mám na dnešek speciálně. Mám na těba chuť, a i včera, a i dnes tělo si pítá a musí jíst, no prosím. Tady máme takže takovýhle. To předal tady Palovi. Tam proč jsem... předal, že se na to podíváme všichni. Podívej. To jsem já, jakože tam. Jo, taková je realita. V těch kraťasech. To je, až pojedete na ty výlety. Konečně máš úsměv na tváři, počuji. No. A tady máme, prostě, jo, to já nevěděl, jste udělal na dnešek večer speciální sérii. Tady máme Zuzanu Hejnovou. S slečnou musíme do toho šlápnout. Skipy dělá 400 za 20 vteřin. To je krásný, tak to musíme dát tady paní Hejnovi. Tak mě zůstane jenom tady ten Honza. No a... Tohle se mi moc líbilo. Tenhle les nechceme, je to tady samej satan. A tenhle má církevní restituce tady. To se mi zdá dobrý. Tohle není ekobojovnice, to je hajný od chýně. To je taky dobrý. No, ale halo, to je zpráva parku, máte tady u kůrovčáku jednoho zapomenutýho duháka. No, ale tak vy kreslíte řadu let, že jo? No, a do plno časopisů jste kreslil a kreslíte ještě? Kreslil jsem zhruba asi do 40 časopisů. Prosím... No, tohle zrovna časopis není. To je takový to příjemnější kreslení. Jo, to je takový jako light tetování. A to jste všechny pokreslil? Všechny, no. No, ale vy jste šikovný.
Ne, já říkám, tohle je nejhezčí plátno, protože... Jo? A my se to musí tak přidržet, hezky, že každý plátno se musí přidržovat. No to je jasný. Jo, jo, aby vám to nelodí, to no, ta no. Linka by držela. To je aha. Fakt příjemný malo. Jak to vám to trvá, tohle takhle nakreslit asi? Tak zhruba. Podle toho, jak to plátno je hezky držet. Jo, no, tak zhruba. Tak zhruba 5 minut, 10. 10 minut? Jako všechno? Když dělám větší obraz, jako když se rozkreslím, když je to plátno velký třeba... Všech těch šest jste dělal 10 minut? Ne, každou. Každou? No. No to jo, no to chápu. No. Čili hezká neděle, ne? Sobota spíš to byla, sobota po polovecký akci. No ne, ale tak je to docela neobvyklý pes toho takhle lišku, ne? Nebo málo lidí? No tak málo lidí to má. Málo lidí. A kdybyste ji teď pustil, tak zdrhne, že jo? Asi by zdrhla, no. Nechcete to zkusit? Ne, to myslím, jako kdybyste ji pustil z toho vodítka. Ne, ne, nedělejte to. Maria, vy byste přišli... chytli. Tady, že bysme ji chytli? No. No, ale v červnu třeba. Petr Slaba! Já vám, pánové a dámy, děkuji za pozornost pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.